Kdo chce být na Vánoce doma? Poručík Baláš nám slíbil, když budeme nacvičovat navíc, že pojedeme na Vánoce domů. Žádné hromadné opušťáky neexistují. Pro mě je důležitý, že cvičí navíc. Měl jsem slibovat to, co nemůžeš splnit. Tomáš bude sloužit celý Vánoce. Musí se hodně snažit. Já s ním musím mluvit, jinak se z toho zblázním. Tomáši, co se stalo? To je překvapení, co? Chlapci a chlapi. V neděli ve 13:45 na JOJ Family.